Rodinný dům v Ružicích u Hodonína s užitnou plochou téměř 100 metrů čtverečních, aktuálně v dispozici 3+1, velkým pozemkem 1305 metrů čtverečních, skýtá řadu možností nejen pro rodiny s dětmi, ale také kutily, zahrádkáře či chovatele drobného zvířectva. Zázemí domu je vhodné i k podnikání, čemuž ho předurčuje nejen vinařská oblast, ale také dojezdová vzdálenost pouhé 4 km do města Hodonín. Přijďte se sami přesvědčit.